Tak především první poločas hodně divoký. Tak v začátku to bylo dost divoké, jako jste povedali. Inkasovali jsme jako první, čo je velká škoda dneska, lebo super se postavil na nohy. My jsme naštěstí vyrovnali, dali jsme pěkný první gol. Potom zase po chybě jsme inkasovali, čo byla tiež škoda, ale vyrovnali a na naše štěstí ještě do poločasu jsme vyrovnali na 2-2. Tak při tom golu jste projevil, řekněme, dostatek odvahy. Hodně jste dlouho vedl balón a ještě jste ho uklidil k tyči. Tak to byla situace, v které jsem si prebral balón a uviděl jsem volný priestor, tak jsem do něho vnikol a superová obrana cuvala, tak jsem to využil a vystřelil a naštěstí to tam padlo. Vypadalo to, že i golman to možná trošku podcenil nebo nezvládl. To už mu můžeme poděkovat, že to tak vyřešil, jako vyřešil, a jsem šťastný, že jsem dal gol. S tím jste šli do druhé půle, protože ta hra, řekněme, tempo upadlo, nebo nebylo to už tak dramatické jako těch prvních 45 minut? Tak do druhé půly jsme chtěli s tím, že nějaký ten gol dáme, lebo dneska to byl zápas, jako jste viděli, na jednu bránu. Slavia bránila, na 16 byli postaveni všetci. Tak chtěli jsme dát gol, ale bohužel se to nepodarilo a dneska myslím, že jsme mali vyhrať. No a nakonec to tam mohl prásknout Latka, takže vy jste odcházeli s prázdnou. Tak naštěstí tam to nepodarilo, lebo prakticky boli dvakrát, trikrát pri bráne, dali dva góly, takže my jsme boli tam viacejkrát, nepodarilo se nám premeniť šance a to je dneska velká škoda. Tak já jsem takový rozpolcený z toho dnešního utkání, protože poměrně jsem spokojený s naším výkonem. Nejsem spokojený samozřejmě s výsledkem, ale k tomu... Jo, tak herně jakoby myslím, že my jsme byli lepší, tak Slavie, já nevím, oni jenom nakopávali na Latku, no.